zaokrouhlování na desítky, strana 30, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte a výsledek zaokrouhlete na desítky. Tak se do toho pustíme. 6 krát 7 rovná se 42. Nyní jdeme výsledek zaokrouhlovat na desítky. Co nás zajímá na čísle, když zaokrouhlujeme na desítky? No, to, jaké číslo je na místě jednotek. Zde je dvojka. Co víme o dvojce? Zaokrouhlujeme ji nahoru nebo dolů? Dvojku zaokrouhlujeme dolů. Co to znamená? Že zaokrouhlujeme na desítku, která nejblíže předchází tomuto číslu. Takže 42, to se nachází mezi 40 a 50, ale. Předchozí je 40, čili zaokrouhlujeme dvojku dolů. 42 je přibližně 40. Zaokrouhlíme na 40. Další příklad. 49 děleno 7. Ano, rovná se 7. Čili tady je jenom jednotka, sedmička. Co víme o sedmičce? Sedmičku zaokrouhlujeme nahoru. To znamená, že sedmička leží mezi nulou a desítkou a nahoru znamená, že zaokrouhlíme des, tu sedmičku, to číslo na nejbližší vyšší desítku. Čili sedm je přibližně 10. Ještě se podíváme na sloupeček B. 8 krát 3 rovná se 24. Co je na místě jednotek? Čtyřka, čili uvědomím si, mezi kterými desítkami 24 leží. Vím o čtyřce, že se zaokrouhluje dolů, čili k nejbližší nižší desítce, která tomu číslu předchází. 20. 24 je přibližně 20. 90 děleno 9 rovná se, 10. Jak zaokrouhlují číslo, které má na místě jednotek nulu? No nijak, protože to se nezaokrouhluje. To se zaokrouhlováním nemění. 10 je přibližně 10. Mám pravdu? No podíváme se na řešení. Je to tak, takže jsme si ukázali dva sloupečky. No a vy určitě zvládnete i Třetí a čtvrtý sloupeček a zvládnete i samotné zaokrouhlování na desítky.